attention please. Will Mr. Alexei Ananiev and Mrs. Daria Kuznetsova love...
But they have to make a good decision. I have to influence your decision. Okay. If you want Louis, you get the train. Yeah. Leave him there. If the train can be stopped, we might have to make it back. But it's time. I got the man on the task of woman trouble. To jest ogólne znaki jasne wyobrażenia genetyczne w sojusznicy tych równiców, a przyjmą podporuje
1 hour later.
Thank you.
Co si? Thank you.
że ludzie w trakcie to na tym biurze. Zaraz muszę dobrać.
Thank you.
the next day. Lida jedna. Jo, tamhle nahoře na skále. Jo a jo, Lida, člověče. Láry. Proč to udělá? No tak přeště proběhl, ale vidíš ty zebry od těch škol? Ne,
Kolik je? Ani jeden. Dvě. Ne dva. Dvě. Mina, ci metto così nello colonnino. Veloce, podívej, tam, kde jsi nahoře, vidíš to? No, ty želozy, teď se jde podívat na tebe, podívej. A mě netopí. Tak, tak jde. Alla barba. No. Tam jsou mimina. Takže my jsou na jeden, víš, podívej, mají to vyjeden. Takže jsem asi na půdu. A tam teď půlka. To je taky tady mimina. Ano.
Zeta. Widzę. Veškerý ten trénink je založený na takzvaném pozitivním posilování, což znamená to, že pokud chlapan udělá dobře to, co po něm chceme, tak dostane odměnu. V jejich případě to jsou samozřejmě ty mořské ryby. Pokud se jim z nějakého důvodu nechce cvičit, nechtějí s námi spolupracovat, tak samozřejmě nemusí a svoji krvnou dávku dostanou tak jako tak. A ještě obývátko, a ještě jedno, a naposledy, výborně, šikulka, tak, a pojď ještě na klouzačku, pojď, a na klouzačku, pojď taky, pojď, rvaně na klouzačku, dej si to, pojď, dej si to, taky. Výborně, krásný. Výborně a výba. Skupuje. Rania výborně a Dejzinka výborně. Tak a ještě míček zkusíme s Abíbou. Abíba je vlastně momentálně jediná, která nosí míček, protože ty ostatní laktany to moc nebaví, takže my do toho samozřejmě nenutíme. Takže ten laktan je jiný a má i jiné preference, co se týče cviků. Výborně. Hop. A, výborně. Šikulka. Krásný. A to už vám naše lachtaní ukázali v podstatě všechno, co umí. A Bíbo, pojď tady, zůstaň, ale ještě se s váma rozloučí, protože jsou slušně vychovaní. Takže Ronja Dejzinka zamává a Bíba taky by mohla zamávat. Tak, šikulky. Tak, a ty pojď tady a Bíbo se mnou, ještě se rozloučíme společně. Takže, my vám děkujeme za návštěvu, že jste se na nás přišli podívat. Mějte se hezky a nashledanou. Děkujeme. Připraven? The next day.